Ahoj, takže vítám vás u mé první série Minecraftu a bude to jako série, prostě jsem si koukal na Minecraftákové videa, taky mě napadlo, že jsem udělat let's play, takže se na to vrhneme. No tady už jsem něco zkoušel, vyrobíme si nový svět. Jméno dáme třeba Trik, dáme survival, seed, žádný nenecháme takhle. Takže dáme si svět a budeme si prostě dělat sérii, budeme si ukazovat, budou speciální, kdy budou v kreativu a budeme si ukazovat možná módy, no tak jo. Takže se nám udělal svět, takže první co uděláme si asi nazbíráme dřevo. Jo, ještě se kouknu do nastavení. Omlouvám se, koho by zajímalo, tak Minecraft koupený nemám. Mám starožený, takže něco jako pirátská. Ale ne. Takže těžíme dřevo. Potom si budeme muset domět nějaké vodné místečko, protože tady jsem to vážně nechci stavit. Nejlepší by bylo najít vesnici. Kopu. No tak, co bychom si ještě řekli? Budu mít sérii, prostě jestli se to povede, budu pokračovat ve videu. Nevím, kolik budu mít za tohle video lajků. Lajkujte, odbírejte prosím. No potom to, takže nějaký maso a pasátko. Hraju Minecraft 1.2.5. Zabiju. Takže tady budeme si chvíli těžit dřevo. Ten začátek je asi nejzábavnější. Máte co dělat. Jo, ještě se kouknu, jestli nehraju náhodou na písmu. Jo, hraju na písmu. Takže máme normál, takže musím stihnout najít ovce, postavit nějaký barák do večera, než přijdou potvory. Což bude docela budu muset být celkem rychle. Takže akorát co mě na tom štve, že máme jenom 15 minut na jedno video, což je docela blbý. Takže to bude tohle video krátký. No, očekávejte už hudba. Takže neočekávejte prostě každý den videa. Budu mít videí prostě. Budu mít videa, myslím, že obden. Možná míň, protože nebudu mít čas. Možná jenom o víkendu, takže po týdnu. Nebo když si prostě vzpomenu. Třeba. Takže jsem viděl, že mám vedle sebe poušť. To je skvělý. Tamhle vypadá pěkný svět, tam se půjdu. Tady u té bažiny, tady se mi moc chtít nechce. Ale zase je to dobrý, mít vedle sebe hnedka džungli. Nějaké vhodné místeček pro baráček. Ani ovečky tady nejsou. Ovečky.
Takže, no, k Minecraftu jsem prostě najednou viděl nějaké video, jsem se předal tím, že jsem někde viděl nějaké prostě video, protože se mi to zalíbilo. Nejdřív jsem dal ten Minecraft na to minecraft.net, to bylo hrozný, to asi věříte. No a jinak co bychom si ještě mohli popovídat. No, sérii chci prostě dělat co nejvíc těch sérií. Wow. Co to je? Epic. Hezký. Kam jsem to spad? A omlouvám se, že jsem to hrozně seká, ale taky mi to vadí. No tak, ale dýně. Mohla by tady být poblíž vesnice. Myslím, že u dýní jsou většinou vesnice. Láva, pustý. Hezký. Nic, no, džungel se mi to vždycky seká. Najít vesnice by bylo přímo ideál. Tak asi dopadneme tak, že si postavím domeček v zemi. A myslím, je ovečka. Jibí. S buvlnou. Čau. No tak. Padná ovečka. A na jednou vlnu potřebuji ještě dvě. Já jsem tady někde, jo, další ovečka. Ovečky. Čau. No. Ano, ovečko, nemůžete. Já to potřebuju. Může. Ono to možná bude tou myší, to mi blbne myš, mám slabý baterky. Blbne mi myš, no teď jsem tu ovečku ztratil tady. Halo ovečko, já ti nechci ublížit, no. Ovečko, kde to jsi? Pane ovečko, paní ovečko, jo, tam jsi. Tam jste, já vám neublížím, se mě nebojte. Tak už dvě. Ještě jednu ovečku. Musím se vybrát všechny ovečky v celém světě. Mám docela celkem blbej svět. Musím se sehnat maso. Nic. Jdu hledat ovečky. Tady se kouknu třeba dýní. Jo, ovečky. Ovečky. Tak například. Jo, jablíčko. Nějakou volnou plán tady nenajdu. Nic. Tady někde byla celkem velká. Asi tady mezi stromama si udělám svoje obydlí. Hej. Bude stačit. Dáme si crafting table. První si uděláme postel.
Teď jsem možná zapomněl super. Se vidíme na kraftě. Dělám si cukru. Takhle. Meč. Tak si uděláme 3. A lopatu. Tak si udělám 3. A sekeku. Tak sekeku si uděláme. Tak. Ještě si uděláme čest. Tak. Mám si 5 čest. Se střílám. Jo. Mám nějak potichu zvuky, nemám? Nemám. Tohle mám. Tak se teď tak jo. Takže ahoj, já už budu končit, takže se uvidíme u dalšího dílu. Už to bude druhý díl, takže si uděláme náš barák. A čau.